Všem hezkým ženám v Londýně, a je jich hodně na mou čest, chci říct, že jsem v tom nevině, že vzal jsem si jich jenom 6 a ještě k tomu cizích měst. Dnes na zdraví připít chtěl bych jim rád, ať jejich zdraví pevné jest. Se po něm vdovu Kateřinu. Měla vlasy samou loknu, je, ráno přistoupila k oknu, je. Vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela, a na nic víc nemyslela, je. Dnes jsme se s tím zase pohádali. Stran Kejklířů přijeli do Londýna se svým novým repertoárem. Rytmus a světla reflektorů, odleskavy prodaný sám. Páni, dějte se na pozoru, přichází mužů i dřehám. Přichází z pošťova na piky, odrýpám já se však na vlas. Nakomejtla se mi Anna Bolejnová. Touch.
omyl, pánové. Pozvoníte z lásky ke mně. Byl jednou jeden král a pohádka nedál. Mimo kraj se dovídali, že na druhý hrál. A královna zase holdovala pase. Tak navzájem spolu si hráli. Král králově, královna králi. Džudži a masa, to je krása. Jsem vdovec. Jana Sejmurová zemřela po porodu našeho syna. Tak, a teď už to víte. Já jsem vdovec a ona je Němka. Ano, to je ona. Tomáš Kromer stále nakazuje, abych si ji vzal. Tím by se ještě pevněji utužili vztahy mezi Anglií a Německem. Asi ho poslechnu.
manželku už ne. Dal se mi za ty parohy totiž popravit. Veličenstvo, chovejte se trochu jako král. Zatím se na vaše konto baví půl sálu. Jindřich VIII, Tudor, těší mě. Celý den jen tak sedí, kouká před sebe a když se ho večer zeptáte, co viděl, nevím.